Dneska teda nás čeká čempovina K, a to sice BOOM! BOOM! Katerina, Kayla, Kane, Kenan a Kezix. Znači uvidíme, hele, popravdě, Katerina, to dám na první hru. To dám na první hru. Potřebuju nějaký playlist, no copyright songu dáme, pane. Ty vole! Ty pičo! Ty vole! Let's go! Takže. Kde si najdete začátek, když to až od týhle doby varuju tě, jestli tam budete začátek, tak tě vyhodím, jestli to smrtelé. Dámy a kurva, to píče to už. Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího čempionátu po více jak tři... Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího... A nevím co, nevím co mám říct, I'm so fucking retarded. Tak teď už mě nezapomeňte sledovat na Instagramu. Ty jsem to řekl správně! Takže, kde jsem skončil? Na mém Insta... Instagramu dan.legend, kde se momentálně probí... Dámy a pánové, vítám vás u Champion Maratonu po více jak 3 měsících. Nyní si zahrajeme Katarinu, tvrdí se, že jsem nejlepší Katarina v Ústí nad Labem. Bez diskuzí. Budu velice rád, když zavítáte na můj stream, který probíhá každodenně na twitch.tv/4 a budu opravdu potěšen vaší návštěvou. Takže, dámy a pánové, nezapomeňte sledovat na mém Instagramu dan.legenda, kde momentálně probíhá soutěž o zájezd do Děčína v hodnotě 700 euro. Veškeré odkazy nalezete v popisku videa. Děkuji. A děkuji. Procházíš znova katu? No, dejme tomu, že ta minulá hra se úplně nepovedla. Ok, teďka jako já buď tu písečnou, anebo tu vánoční. Vezmu tu Christmas, teda sleigh bele. Ok, čet, chci jít totální one shot, anebo tanky? No fakt totální full damage, úplně extrémně miliarda damage. Jakože Dark Harvest. One shot? Ok. Takže moment. Mazí ty tena, asi vezmu ty tena sety. Jako kámo, popravdě, mít všechny ty starý 3 pak skiny na jednom účtu, to je tak rare. Na tomhle účtu si radši zablokuju účet, protože tady kdybych dostal toxicitu, to podle něj může zažalovat o 6 milionů dolarů. Ok, chlapci, takže vy můžete vidět, že tohle nastavení není úplně optimální. Každopádně, to se samozřejmě rychle napraví, nebojte. Nenechte se rozrušit, chlapci, nenechte se rozrušit. Aspoň se můžeme kouknout, jaký hrajem, na jakým hraju nastavení, takže tohle. Tohle. Rift. Můžete si vzít inspiraci, ok boys. Tohle, tohle, tohle. 13, music do prdele. Tohle. Takže, HUD scale je tohle. Cursor scale 62. Chat scale 40, minimap scale 100. Chat. Dávám jednu radu. Nikdy si nedávejte minimapu na menší než 100. Nikdy. Nikdy v životě. Minimapa je jediná věc, kterou musíte mít na 100. To prostě musíte. Jinak se nikam neposunete. Musíte to prostě mít takhle. Musíte. Musíte. Tohle je dobrá, co zoují. Če je to normální, že mě zoují Outrider na basicy. What? Počkej, ona mě zabije! No to ne! What? What? Kámo, proč je dopadá ta Zoe? Ne, kámo, ta Zoe je moc clean. K snapy tady kura smurfy, nebo já nevím, já se to nějak dokážu vysvětlit. What? Jo, jak to, že je tak... Ok, tak udělám takovýhle triček, ona nemá flash. Počkej, proč tak... Kámo, ona prostě... Ona prostě dala heal a odsaď se teleportula sem. Heal, který jí padl z minionu. Oh shit, Kenny. To je idiot. Zoe, bohužel jsme píči všichni. Zdrejte, kurva. To dáme. Oh, píče, Yasuo. To dáme, to dáme. To dáme, pojď.
Вот у меня что? Окей. О мой боже, камо. Ты бичок, ты мне давай, курва. Не. Видишь? Обетуй се. No, ona má flash, ona má flash. Kdyby byla chytá, tak dá flash a dá mi Ečko. Ukáž, flash je to? No jo. Co kdybych postavil first item bodky celý? Nezapomeň, že točíš na YouTube. A jo, čau všichni YouTubeáci, čus chlapci. Bari, chlapci, od tohoto dnešního videa budu za každý video, který vyjde na YouTube, dávat 2 suby tady na Twitchi, neboli překvapné, v hodnotě $5. To znamená, že 10 doláčů každý jedno video. Stačí, chlapci, napsat jakýkoliv koment dolů, jakýkoliv, a co to napsat, váš nick na Twitchi. Ale přesně tak, jak se to píše, ok? Váš nick na Twitchi a dostanete suba. Já budu vybírat vždycky pak na streamu ten den, kdy vyjde to video, tak vyberu vždycky 2 lidi, kteří dostanou suba. Samozřejmě povinností je mít odběr a dát like na tohle video. Děkuji, chlapci. Ale já už tohle točím po druhý, ok? Nebudu lhát. Prvně jsem to hru totálně posral, protože... No, něco se jako stalo. Musel jsem umít nádobí, takže jsem bohužel byl AFK, oni toho využili a zabrali mě pod tu retou mojí. Takže to bylo úplně férový. A pak samozřejmě už se to těžce otáčelo. A takže jako by teďka jdou druhou, takže jsem trošku zmatený. Každopádně doufám, že to respektujete. Já vám kážu, jak se vítej. Ok, to budeme ignorovat. Protože to bylo celou dobu bait. Stavujte, chlapci. Kam až šla až? Stavujte, můžete sem a uděláte takhle a uděláte. No ano. Ona mě mám zabila, ta svině. Bohužel mě odpojnula Ignite, mě mlí to. Nejhorší play, kámo, to se líp nešlo udělat, chápeš? Víte? Triček. Mám jim zavala tureta. Kde stále bereš ty účty? Lítaj mi rovnou z nebes. A důležitý je, že jsem to dožnul. Do píči! Ok, že teď si přivedám tady nějaký pak čumpy. Dám pánové čokoláte na YouTube, za to nemusíte dát váš like. Je to doma, chlapi, je to doma. To bude pěkný Magize. Do prdele. Ještě tady vychutnám Zoe, sledujte. To je mrtvá. OK, 10 stavků na Magize. Dámy a pánové, toto je neuvěřitelný. Já vám kážu, jak bejtí, že jste AFK, sledujte. Počkejte si. Let's go! Inchain L9 Turbo Smurf! L9 Turbo Smurfing! Moment! Okej, zabiju ho na jednu ultinu! Moment! Okej. Asi jo. Okej, jasno, jeho itemizace je velice zajímavá. Můžeme se na OP, tak hodí kvéčko. Tak, to jsem nečekal. Penta! Pogu! Až moc jednoduché. Plus teleportat Yasuo. 0, 10, 0. Typický Yasuo v Silveru. 1-6 chce reportu 0-10. Parádičko. No je další penta? Sorry, musíš to obětovat, Miss Fortune, soráč? OK, let's go! Why is she so fucking fast? Mám to! Dobrý, mám to. Výborně. Další penta? Ha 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 ha!
Ok, držte píč. Nechy pentu, kurva, no tak, nebuď má šlapka. Ok, ok, ten je můj, ten je můj. Není můj. Ok, so go, without me. Jo, man. Jeden kill? Ne, já nemůžu chcípnout, to je 5 sabů. Počkej, musím si počkat na tu kadru. Teď! Ok, a penta. Pojď! Ojavk! Nebyl to bejt! Já bych mu nic neubral. Nepřeji, ubral. Kurva, penta nebo 5 sabů. Já to jebu, kurva. Přece já dvě. Nesmím chcípnout, kámo, nesmím chcípnout, kurva, nebudu tady chcípnout 5 sabů kvůli tomu. Opřát! Oh, kurva, to je sráč. Velice jednoduchá hra. No boss, ok chat, od teď každý z vás máte challenge, že vlastní, že když chcípnete, tak musíte chcípnout 5 sabů na tomhle kanále.